10 z 10 dětí ho nesnáší. Podívejte se na jednoduchý trik, jak tento kreslený highbeast našel na TikToku dětský porn. FBI, open up! OK, každý z vás má určitě ve svém okolí takový ty kamarádky, co přidá... Počkat, co? Jo, aha, vy vlastně nemáte kamarády. Každý z vás má určitě ve svém okolí takový ty holky, co přidávají na Instagram fotky svých prdelí, co vyfotili na školních záchodech. Během hodiny samozřejmě, aby je nikdo neviděl. A k ní pak přidají nějaký hluboký citát ve stylu: ta nejlepší věc na tom mít život je ho žít. A přesně o nich bude tohle z to video. O těch citátech, ne o těch prdelích. I když možná by to bylo o dost zajímavější video. Bobr spát, tak si chvilku hraje rád. Jeden z citátů, na který nikdy v životě nezapomenu, mi řekla učitelka na základce, když jsem byl zrovna smutnej. Bylo to takový to deep období, kde je vám 13 let a děláte, že jste hrozně v depresi, protože vám kámoš Franta sežral všechny minionky i přesto, že ten čurák řekl, že se vezme jenom jednu. Posloucháte tu jedinou smutnou písničku, co znáte, a všem pak říkáte, jak popujete tuny prášku, i když přitom jediný prášek, co jste kdy v životě popnul, byl možná tak čípek do prde. Znáte takový ty emo třináctky, co poslouchají PTK a všichni na ně nadávají? Tak já jsem byl ta třináctka. Jedna učitelka si všimla, že jsem smutnej, a tak za mnou přišla. Nebo jsem za ní možná přišel já a stál jsem tam tak dlouho, dokud ji to nezačal srát a nepromluvá na mě. Kdo ví? Zkrátka a prostě mi nakonec řekla: ach, Gary, jdi se zabít, ty čůra. Ne, dobře, to mi neřekla. Řekla mi: na konci vždy všechno dobře dopadne. A jestli to dobře nedopadlo, tak to ještě není konec. Ze začátku mi to udělalo obrovskou radost. A pak jsem zjistil, že je to citát z cringe instagramové stránky. Protože to je přesně to místo, odkud byste měli brát rady pro malé děti v depresích. Nějaký knížky? Učebnice? To je nám snad 300 let, abychom museli číst? I když ty učitelce možná těch 300 let i bylo. Nedávno jsem si udělal takovou sebevraženou výpravu na tyhle instagramové stránky a na ty nejlepší se právě teď podíváme. Prosím vás, buďte tak dobře, dělejte to jako ti dobře. Pokud o tobě lidé mluví za tvými zády, pak si můžeš být jistý, že tvůj život je daleko zajímavější než ten jejich. Well, to je jedna možnost. Ta druhá je, že seš prostě koko. Koko. Láska začíná přátelstvím. Tak většinou začíná spíš friendzone. Každý pravý bowler ví, že ty nejlepší vztahy začínají trestním oznámením. Miliony lidí touží po nesmrtelnosti a přitom neví, co mají dělat, když v neděli odpoledne prší. Já vím přesně, co dělat, když v neděli odpoledne prší. I když já bych si to nejspíš dělal, i kdyby nepršelo. A ani by nemuselo být odpoledne. Vlastně ani ta neděle. Dělám vůbec něco jiného, než že si ho pořád honí. Nemůžeš očekávat úspěch, když pracuješ jen, když se ti chce. Hele, já nepracuju ani když se mi chce a zatím se mi celkem daří, tak nevím. What, Kerry? Kde bereš na to čas? Pane bože, ty Velké věci nejsou dělány z náhlých pohnutek, ale ze série malých věcí spojených k sobě. Vincent van Gogh. Od van Gogha mám jeden oblíbenější citát. Je to něco ve stylu: nůž čau, ucho au. Štve mě, že nejsem vysoká. Je to výhoda, věř mi. Jaká? Protože můžeš poslouchat mé srdce, které bije jen pro tebe. A nebo když seš fakt hodně malá, tak si ani nemusíš klekat, abys mu ho mohla třeba i zapískat na flétnu. K čemu ti jsou peníze, když nemáš žádného pravého kamaráda? K čemu ti je pravý kamarád, když nemáš prachy na drogy, hous a společnou vanu Nutelly? Ten, kdo tě miluje, bude vždycky vědět, kde tě najít. Tak jako každý tomu říká jinak. Já tomu taky říkám láska, ale bohužel ta holka, co jsem sledoval skrz okno dalekohledem, na mě řvala něco o úchylovi a zákazu se přiblížení na 100 metrů nebo co. Nechci tě vidět, ale chci tě vidět. Chápeš, ne? Hashtag přesně. Pane bože. Moje duše pláče. No, ta moje teď už taky, ty vole. Je lepší být nenáviděn pro to, jaký jsi, než být milován pro to, co nejsi. Jakoby... Tenhle citát je určitě mnohem lepší než ty, co tady byly doteď, ale vzhledem tomu, že tam ty byly příšerný, tak to nic moc neznamená. To je, jak kdybych řekl, že to hovno, co jsem udělal dneska ráno, vonilo líp, než to hovno, co jsem udělal včera ráno, to je prostě... Promiň. To je zajímavý citát, má to fakt jako hloubku a fakt se mi líbí. Moje další oblíbený citáty jsou: ahoj a děkuju. Vztah má 5 písmen, ale to vodka taky. Rozhodnutí je na tobě. Ale víš, co ještě má 5 písmen? Přesně tak,
Odběr. Myslím, že rozhodnutí je úplně jasný. Chlast neřeší problémy, ale voda taky ne. Vojta, 9 let. Ponaučení na závěr. OK, upřímně chápu, že lidi jsou rádi, když se můžou s něčím nebo někým stotožnit a ví, že svými problémy a pocity neprochází sami a v podstatě proti tomu ani nic extra nemám. Každému z nás bylo někdy 11 let, pokud vám teda právě teď není 10. A přestože teda rozumím tomu, proč tohle může někoho reálně bavit číst, tak byste rozhodně neměli brát tyhle citáty nějak extrémně vážně. Protože to je něco jako brát vážně třeba tadyho omluvy. Někteří lidi, co tam pracujou, se bohužel k těm balíčkům chovají, jako kdyby to byl fotbalový míč, takže si s ním kopou, dávají závody, kdo dřív ten balíček rozbije a hážou si s ním přes celou halu, takže... Well, aspoň to zkusil. OK, ještě předtím, než tohle video vypnete, tak bych chtěl hrozně moc poděkovat všem, co na můj kanál přišli. Ať už od Dukloka, nebo sami od sebe. Za poslední týden tenhle ten kanál letí úplně jak raketa, je to hrozně šílený a já vám za to strašně moc děkuju a jsem vám strašně moc vděčný. Já sám mám teď úplně extrémní náboj pro natáčení, který jsem neměl fakt strašnou dobu a je to jenom díky vám. Tak a to už ode mě bude úplně všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, tak určitě můžete zanechat like, napsat mi nějaký hezký komentář, a nebo pokud mě chcete hodně podpořit, tak mě můžete i sdílet. Pokud jste tady noví, tak určitě zanechte odběr a zaškrtněte zvoneček, aby vám neuteklo žádný příští video. Já už se s váma pro tentokrát loučím, přeju vám hodně štěstí a zdraví a uvidím se s vámi zase u dalšího videa. Zatím zdar!